Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu Temné doby. Jsme v Plzni v ulici Pod Záhorskem. Tady bydlel Václav Král, jeden z podporovatelů výsadku Anthropoid. Václav Král se narodil v roce 1891. Po absolvování školní docházky pracoval krátce jako číšník a nejpozději od roku 1922 byl zaměstnanec plzeňské policie. V roce 1925 se manželům Královým narodila dcera Helenka. Až do konce první republiky žili spokojeným rodinným životem. Po nacistické okupaci v roce 1939 se Václav Král okamžitě zapojil do odboje a pomáhal na Plzeňsku budovat ilegální sítě organizace Úvod. Když na konci prosince 1941 vzlétlo z Velké Británie letadlo přepravující výsadek Anthropoid, teprve na jeho palubě se Jan Kubiš a Josef Gabčík dozvěděli záchytné adresy. Jedna z adres byla právě adresa manželů Králových pod Záhorskem 1 ve druhém patře tohoto domu. Plzeňské adresy dostali příslušníci výsadku Anthropoid především proto, že výsadek měl být původně vysazen právě nedaleko Plzně. Nakonec byl ale vysazen navigační chybou nedaleko Prahy. První, kdo se jich ujal, byl důchodce Václav Stehlík. Tomu se podařilo i zajistit lékařskou pomoc pro Josefa Gabčíka, který si při seskoku poranil nohu. Nakonec se Gabčíkova noha ocla v sádře s podpatkem, aby se mohl alespoň minimálně pohybovat. Po jedné noci u Václava Stehlíka se výsadkáři přesunuli sem, do bytů manželů Králových. Prokázali se heslem Adi na zdraví Plzeň, 8. březen je dobrý a Václav Král je velmi srdečně přijal. Protože byl Václav Král policistou, bez problémů zajistil oběma výsadkářům falešné doklady. Pomáhal mu v tom i jeho bratranec Ladislav Král, který byl zase zaměstnancem pracovního úřadu. Ten zajistil oběma pracovní knížky. 31. prosince, tedy poslední den roku 1941, odjel Jan Kubiš do Prahy. Byl vybaven kontakty od Václava Krále na další odbojáře, na další sokolské odbojáře. Josef Gabčík zatím v bytě zůstal, aby si léčil raněnou nohu. Po doléčení zraněné nohy se i Josef Gabčík odebral z Plzně do Prahy. Znovu se tady parašutisté objevili spolu s příslušníky dalších výsadků až v dubnu 1942. Výsadkáři měli za úkol navigovat britské bombardéry, které měly bombardovat plzeňskou Škodovku. Protože neměli k dispozici radiomaják, museli navigovat zapálenými stohy. Podařilo se jim skutečně dva stohy zapálit, ale bohužel to nestačilo. Během tohoto náletu nebyla plzeňská Škodovka vůbec zasažena. Mezi těmito parašutisty byl bohužel i Karel Čurda, který při své zradě jmenoval i manžele Královy z Plzně. Manželé Královy, včetně 17-leté dcery Helenky, byli zatčeni den po Čurdově zradě 17. června 1942. Vyslýcháni byli nejdřív ve svém bytě, poté na plzeňském gestapu a nakonec byli převezeni do Prahy do Pečkova paláce. Všechny výslechy byly nesmírně brutální. I přes brutální praktiky gestapa Václav Král neprozradil nic, co by gestapo už nevědělo.
Nakonec byla celá rodina Králova, včetně Helenky, 22. října 1942 převezena do koncentračního tábora Mauthausen. O dva dny později tady byli spolu s dalšími příbuznými parašutistů a podporovateli antropoidu popraveni. Věřím, že k dalším podporovatelům antropoidu se ještě vrátíme. Nově budete náš pořad moci sledovat i na YouTube a doufám, že ho budete odebírat. Zatím na shledanou a na viděnou.